Don Juan se podíval na oblohu a hory. Slunce již začalo se stupovat k západu a na horách se rychle zbírala dešťová mračna. Nevěděl jsem, kolik je hodin, zapomněl jsem si natáhnout hodinky. Zeptal jsem se Dona Juana, jestli ví, kolik je hodin, a ten z toho dostal takový záchvat smíchu, že se z kamenné desky skutálel pod keře. Postavil se, protáhl se a zazýval. Ještě je brzy, musíme počkat, až se nahoře na horách sebere mlha. Potom musíš sám stát tady na téhle kamenné desce a poděkovat mlze za její přízeň. Nechat ji, aby přišla a pohltila tě. Já budu na blízku, abych ti pomohl, kdyby bylo zapotřebí. Představa, že budu sám v mlze, mě jaksi vyděsila. Cítil jsem se jako idiot, že reaguji takhle nerozumně. Nemůžeš odejít z těchto pustých hor bez poděkování, řekl Don Juan pevným hlasem. Bojovník se nikdy neobrací zády k síle, aniž by jí vzdal díky za dobro, kterého se mu dostalo. Lehl si na záda a ruce si dal pod hlavu, tvář si zakryl kloboukem. A jak mám čekat na mlhu? Co mám dělat? Piš, řekl Don Juan přes klobouk. Ale nesmíš zavřít oči a ani se k mlze obrátit zády. Pokoušel jsem se psát, ale nedokázal jsem se soustředit. Stoupl jsem si a chodil jsem neklidně kolem. Don Juan nadzvedl klobouk a rozmrzele se na mě díval. Sedni si, přikázal mi. Řekl, že bitva síly ještě neskončila a že musím svého ducha naučit schopnosti klidně a nezúčastněně přihlížet. Nic z toho, co dělám, nesmí prozrazovat, co cítím, pokud nechci, aby mě hory dostaly do pasti. Posadil se a rukou naznačil, že je to naléhavé. Řekl, že musím dělat, jako by se nedělo nic zvláštního, protože místa, kde je síla taková, jako to na němž zrovna jsme, mají schopnost vysávat lidi, kteří jsou rozrušeni a tak mohou vzniknout k některému místu i divné a škodlivé vazby. Takové vazby pak člověka připoutají k místu, kde je síla někdy i na celý život a tohle místo není pro tebe, nenašel si ho sám, takže se vzmuž a nepodělej se do kalhot. Jeho varovná slova na mě působila jako kouzelný proutek. Psal jsem pak několik hodin bez přerušení. Don Juan zase usnul a probudil se, až když mlha se stoupila z vrcholku hory a byla pouhých sto metrů od nás. Vstal a zkoumavě prohlížel okolí. Také jsem se rozhlížel, ale neobracel jsem se zády. Mlha již zaplavila nížinu a sestoupila z hor po mé pravici. Nalevo ode mě bylo jasno, ale zdálo se, že vítr fouká zprava a postrkuje mlhu do nížiny, jako kdyby nás měla obklopit. Don Juan mi zašeptal, že musím být stále klidný a nezúčastněný a stát tam, kde jsem. Nesmím zavřít oči a nesmím se obrátit, dokud nebudu úplně obklopen mlhou, teprve potom, že budeme moci začít sestupovat dolů. Don Juan se schoval na úpatí skal pár kroků za mnou. Ticho v těch horách bylo velkolepé a současně mě naplňovalo bázní. Tichý vítr, který nesl mlhu, mi dával pocit, jako by mi mlha hučela do uší. Velké cáry mlhy klesaly dolů z kopce jako pevné chuchvalce bělavé hmoty, valící se rovnou na mě. Cítil jsem tu mlhu nosem. Byla to zvláštní směs pronikavé a přitom vonné vůně. A potom mě mlha úplně obklopila. Měl jsem pocit, že mi mlha působí na oční víčka. Byla těžká a chtělo se mi zavřít oči. Byla mi zima. V krku mě škrábalo a chtělo se mi kašlat, ale netroufl jsem si. Zvedl jsem hlavu vzůru a natáhl jsem krk, abych si ulehčil v nutkání kašlat. A jak jsem vzhlédl, měl jsem pocit, že opravdu vidím, jak je ta hradba mlhy hustá. Jakoby moje oči byly sto odhadnout její tloušťku i hustotu, protože jí procházejí. Začaly se mi zavírat a nedokázal jsem zahnat touhu usnout a spát. Měl jsem pocit, že se každou chvíli zhroutím na zem. V tu chvíli Don Juan vyskočil, chytil mě za paže a mocně mnou zatřásl. To škubnutí postačilo a opět se mi vrátilo jasné vidění. Don Juan mi zašeptal do ucha, že musím letět z kopce, jak nejrychleji dokážu. On, že poběží radši za mnou, protože nechce, aby ho rozdrtili kameny, které budu nejspíš schazovat cestou. Řekl, že tentokrát vedu já, protože tahle bitva síly je moje a že musím mít jasnou hlavu a odevzdat se, abych nás bezpečně odtamtud vyvedl. To je ono, řekl hlasitě. Kdybys neměl rozpoložení bojovníka, taky bychom nikdy nemuseli z téhle mlhy vyjít. Chvíli jsem váhal. Nebyl jsem si jist, jestli dokážu najít cestu z těch hor. Utíkej, králíku, utíkej! zařval Don Juan a lehce mě popostrčil ze svahu. Poslední stanoviště bojovníka Neděle 28. ledna 1962 Don Juan se vrátil domů kolem desáté dopoledne. Odešel za rozbřesku. Pozdravil jsem ho. Potlačoval smích, když si se mnou šaškovsky potřásal rukou a obřadně mě zdravil. Půjdeme na malý výlet, zavezeš nás na velmi zvláštní místo, kde se hledá síla. Rozbalil dvě síťovky a do každé dal dvě tykve sídlem převázané tenkým provázkem. Jednu síťovku mi podal. Pohodlně jsme jeli na sever asi 650 kilometrů a potom jsme sjeli z panamerické dálnice a pustili se štěrkovanou silnicí na západ. Za posledních pár hodin bylo naše auto zřejmě jediné vozidlo, které po této silnici projelo. Jeli jsme pořád dál, až jsem si uvědomil, že předním sklem skoro nevidím. Napínal jsem oči, abych viděl okolí, ale už bylo příliš tma a přední sklo bylo pokryto vrstvou rozbitého hmyzu a prachu. Řekl jsem Donu Juanovi, že musím zastavit a očistit sklo. Don Juan mi však přikázal jet stále dál, i kdybych se prý měl plazit třeba rychlostí 3 km za hodinu, anebo vystrčit hlavu z okna, abych viděl na cestu. Řekl, že nesmíme zastavit, dokud nedojedeme do cíle. Na určitém místě mi řekl, abych odbočil doprava. Byla už taková tma a bylo tak prašno, že mi ani reflektory auta nepomáhaly. Celý rozechvělý jsem sjel ze silnice. Bál jsem se, že zapadneme do měkkých návějí, ale hlína tam byla pevná. Ujel jsem asi sto metrů nejnižší možnou rychlostí při otevřených dveřích, abych viděl na cestu. Konečně mi Don Juan řekl, abych zastavil. Prohlásil, že jsem zaparkoval přímo za skálou, která zastíní pohled na auto. Vystoupil jsem a prošel ve světle reflektorů. Chtěl jsem se trochu porozhlédnout po okolí, protože jsem neměl ani potuchy, kde vlastně jsme. Ale Don Juan světla zhasl. Hlasitě oznámil, že nemáme času na zbyt a že mám zamknout auto, abychom už mohli vyrazit na cestu. Podal mi síťovku s tykvemi. Byla taková tma, že jsem zakopl a málem tykve upustil. Don Juan mi tiše, ale pevně přikázal, abych zůstal sedět, dokud si oči nepřivyknou mě, ale oči mi nedělali potíže. Jakmile jsem vystoupil z auta, viděl jsem velmi dobře. Potíž byla v tom, že jsem byl podivně nervózní a proto jsem jednal bezmyšlenkovitě. Snažil jsem se všechno omlouvat. Kam jdeme? Půjdeme v absolutní tmě až na jedno zvláštní místo. A proč? Abychom věděli najisto, jestli jsi schopen dál lovit sílu a nebo ne. Ptal jsem se, jestli mě chce zkoušet a jestli mi dál bude povídat o tom, co ví, když v té zkoušce neuspěju. Poslouchal mě bez přerušení a pak mi řekl, že to, co teď děláme, není zkouška, že jenom čekáme na znamení a jestliže se to znamení neobjeví, bude to znamenat, že jsem v lovu síly neuspěl a potom budu sproštěn všech dalších povinností a budu mít naprostou svobodu být tak hloupý, jak budu chtít. A že ať se stane cokoliv, je mým přítelem a bude se mnou vždycky mluvit. Nějak jsem věděl, že neuspěju. To znamení nepřijde, zažertoval jsem. Já to vím, trochu síly mám. Don Juan se zasmál a jemně mě poplácal na zádech. Hm, nedělej si starosti, znamení přijde, já to vím, já mám víc síly než ty. To, co řekl, ho náramně rozveselilo. Plácal se do stehen, tleskal rukama a řval smíchy. Potom mi přivázal síťovku na záda a řekl, že mám chodit jeden krok za ním a šlapat do jeho stop, pokud to jen půjde. Velmi dramatickým tónem mi zašeptal, touhle chůzí můžeš získat sílu, takže se počítá všechno. Řekl, že půjdu-li v jeho stopě síla, kterou při chůzi rozhazuje, přejde do mě. Podíval jsem se na hodinky, bylo jedenáct večer. Don Juan mě postavil do pozoru jako vojáka, Potom mi pravou nohu popostrčil dopředu, abych stál tak, jako kdybych udělal jeden krok. Sám si stoupil do řady přede mě do stejné pozice a začal chodit. Já jsem opakoval jeho pokyny, že se mám snažit co nejpřesněji našlapovat do jeho stop. Jasným hlasem mi zašeptal, že se nemám zabývat ničím jiným než tím. Nemám se přidívat ani dopředu, ani na strany, ale jen a jen na zem, kudy jde. Potom vykročil volným tempem. Zcela bez potíží jsem pochodoval za ním. Šli jsme totiž po relativně pevné půdě. Asi třicet metrů jsem udržel jeho tempo a přesně jsem kladl nohy do jeho stop. Potom jsem na okamžik letmo mrkl stranou a v turánu jsem do něj narazil. Jenom se tomu zasmál a ujistil mě, že jsem mu zatím vůbec neporanil kotník, když jsem mu na něj dupl svou pohorkou a že budu-li to dál takhle motat, bude do rána jeden z nás mrzákem. A tiše se smíchem, ale pevně dodal, že nemá v úmyslu nechat si ubližovat mou hloupostí a neschopností koncentrace a jestli na něj ještě jednou dupnu, budu muset jít bos. Ale já přece nemůžu chodit bez bod, zachraptil jsem nahlas. Don Juan se svíjel smíchy a museli jsme počkat, až ho to přejde. Znovu mě však ujistil, že to, co řekl, míní zcela vážně. Tuhle cestu prý podnikáme proto, abychom natrefili na sílu a proto musí být všechno naprosto dokonalé. Představa, že bych měl chodit pouští bez bot, mě nadmíru vyděsila. Don Juan zavtipkoval, že jsem asi z rodiny, kdy se farmáři nezouvali ani do postele. Měl samozřejmě zase pravdu. Nikdy jsem neběhal bos a chodit po poušti bez bot by pro mě byla sebevražda. Tahle poušť je nasáklá sílou, zašeptal mi Don Juan do ucha. Nemáme čas na strachování. A znovu jsme vyrazili. Don Juan šel mírným tempem. Po chvíli jsem si všiml, že jsme opustili pevnou půdu a jdeme po měkkém písku. Don Juanovi se do něj bořili nohy a zanechávali hluboké stopy. Chodili jsme dlouho, než se Don Juan zastavil. Nezastavil naraz, ale dopředu mě upozornil, že zastaví, abych do něj nenarazil. Terén byl opět velmi tvrdý a zřejmě jsme stoupali po nějakém útesu. Don Juan mi řekl, že pokud si potřebuji odskočit, měl bych to udělat teď, protože máme před sebou slušnou štreku bez jediné zastávky. Podíval jsem se na hodinky, byla jedna po půlnoci. Po deseti až 15 minutové přestávce mě Don Juan zase postavil do latě a opět jsme vyrazili. Měl pravdu, byla to hrozná štreka. Ještě nikdy jsem nedělal nic, co by vyžadovalo tolik soustředění. Rychlé tempo, jímž Don Juan šel a napětí, s nímž jsem sledoval každý krok, narostly do takových rozměrů, že se jistou dobu nebyl schopen ani cítit, jestli ještě vůbec jdu. Necítil jsem ani chodidla, ani nohy, jako bych šel ve vzduchu a jakási síla mě unášela stále dál. Soustředil jsem se tak absolutně, že jsem si ani nevšiml postupné změny ve světle. Najednou jsem si uvědomil, že vidím Dona Juana před sebou. Viděl jsem jeho nohy i jeho stopy a už jsem nemusel kroky napůl odhadovat, jak jsem to dělal takřka celou noc. Don Juan najednou nečekaně uskočil stranou a moje setrvačnost mě donesla asi o dvacet metrů dál. Když jsem zpomaloval, nohy mi zeslábly a začaly se mi třást, až jsem se nakonec složil na zem. Pohlédl jsem na Dona Juana, který mě klidně zkoumal. Zdálo se, že není vůbec unaven. Za to já jsem lapal dechu a byl jsem promáčený studeným potem. Don Juan mě zatahal za paži a obrátil mě na zemi. Řekl, že jestli si chci zase obnovit sílu, musím ležet hlavou k východu. Pomalu jsem se uvolňoval a ulevoval bolavému tělu. Nakonec jsem měl dost energie, abych se mohl postavit. Chtěl jsem se podívat na hodinky, ale Don Juan mi položil ruku přes zápěstí a nedovolil to. Velmi jemně mě obrátil tváří k východu a řekl, že není zapotřebí toho mého proklatého časoměru, že se pohybujeme v magickém čase a že chceme s určitostí zjistit, jestli jsem schopen vyhledávat sílu nebo ne. Rozhlédl jsem se. Byli jsme na vrcholku obrovského vysokého kopce. Chtěl jsem popojít pár kroků k čemu si, co vypadalo jako okraj skály nebo trhlina, ale Don Juan vyskočil a zadržel mě. Rozkázal mi, abych zůstal tam, kde jsem upadl, dokud nevíde slunce za černými horskými štíty kousek od nás. Ukázal k východu a upozornil mě na hradbu těžkých mraků nad horizontem. Řekl, že jestliže vítr mraky je rozežene včas tak, aby se první sluneční paprsky dotkly mého těla tady na vrcholu kopce, bude to znamení, které hledá. Řekl mi, že mám stát a nehýbat se. Pravou nohu mám mít lehce nakročenou dopředu, jako kdybych šel. Nemám se na obzor dívat přímo, ale dívat se tam a nezaostřovat pohled. Nohy mi hrozně stuhly a lítka mě bolela. Byla to mučivá pozice, svaly na nohou jsem měl příliš rozbolavěle na to, aby mě udrželi. Držel jsem se, jak jen jsem mohl. Bylo mi na omdlení. Nohy se mi neovladatelně třásly. Don Juan celou věc odvolal. Pomohl mi si sednout. Hradba mraků se nepohnula a my jsme neviděli, jak slunce stoupá nad obzor. Don Juan to pouze komentoval slovy to je moc špatné. Nechtěl jsem se hned ptát, co mu moje selhání doopravdy znamená, ale protože jsem Dona Juana dobře znal, byl jsem si jist, že se musí řídit tím, co mu jeho znamení diktují. Toho rána již nebylo žádné další znamení. Bolest v lítkách polevila a mě zaplavila dobrá kondice. Začal jsem poklusávat, abych si uvolnil svaly. Don Juan mě tiše požádal, abych vyběhl na přilehlý kopec a nazbíral pár lístků z určitého keře a potřel si jimi nohy, aby se ulevilo bolesti ve svalech. Z místa, kde jsem stál, jsem jasně viděl velký, bujný zelený keř. Listy v sobě zřejmě měly hodně vlhkosti, už několikrát jsem je používal, ale nikdy jsem neměl pocit, že by mi někdy nějak pomohly. Don Juan však tvrdil, že účinek opravdu přátelských rostlin je tak jemný, že si ho člověk ani nevšimne a přece vždycky ty rostliny přinášejí výsledky, které se od nich očekávají. Seběhl jsem z kopce a rozběhl se do protisvahu. Když jsem doběhl nahoru, uvědomil jsem si, že na to málem nestačím. Sotva jsem popadal dech a bylo mi špatně od žaludku. Musel jsem si dřepnout a chvíli se všel jak choulit, než jsem se uvolnil. Potom jsem se postavil a natáhl se, že utrhnu ty listy, jak mě Don Juan požádal, ale nemohl jsem ten keř najít. Rozhlížel jsem se. Byl jsem si jist, že jsem na správném místě, ale po celém vrcholku kopce nerostlo nic, co by byť vzdáleně připomínalo onen konkrétní keř. Ale přece tohle určitě bylo to místo, kde jsem jej viděl. Každé jiné by bylo mimo zorné pole člověka, který se dívá od odtamtud, kde stojí Don Juan. Vzdal jsem se hledání a vrátil se zpátky na druhý kopec. Don Juan se dobromyslně usmíval, když jsem mu svůj omyl vysvětloval. A proč říkáš, že to byl omyl? Ten keř tam očividně není. Ale vždyť si ho viděl, ne? Myslel jsem si to. A co tam vidíš teď? Nic. Na místě, kde jsem si myslel, že jsem viděl ten kes, nebyla absolutně žádná vegetace. Pokoušel jsem se to vysvětlit tak, že jsem měl nějakou zrakovou poruchu, jakousi fatu morgánu. Byl jsem přece v tu chvíli tak pokraji sil a vzhledem ke svému vyčerpání jsem mohl snadno uvěřit, že vidím něco, co jsem očekával, že uvidím, ale co tam vůbec nebylo. Don Juan se tiše zasmál a krátkou chvíli na mě upřeně hleděl. Já ale vidím dobře, řekl. Ta rostlina tam je, na vrcholu kopce. Tentokrát jsem se zase smál já. Pečlivě jsem očima přehlédl celou krajinu. Na dohled nebyly žádné podobné rostliny a podle mého nejlepšího přesvědčení bylo to, co jsem viděl, jen halucinací. Don Juan začal velmi klidně slézat z kopce a dal mi znamení, abych šel za ním. Společně jsme vylezli na protější vrchol a postavili se přesně tam, kde jsem viděl ten keř. Tlumeně jsem se smál, protože jsem si byl absolutně jist, že mám pravdu. Don Juan také potlačoval smích. Musíš jít na druhou stranu kopce, řekl mi, tam tu rostlinu najdeš. Upozornil jsem ho, že druhá strana kopce byla předtím mimo moje zorné pole a že i když tam rostlina bude, nic to neznamená. Don Juan mi dal hlavou znamení, abych šel za ním. Obešel vrchol hory místo, aby šel rovnou napříč a dramaticky se zastavil u zeleného keře, aniž by se na něj podíval. Otočil se a díval se na mě, byl to zvláštně pronikavý pohled. Musí tu být kolem stovky takových keřů, prohlásil. Potom velmi trpělivě slezl ke druhému kopci. Chodil jsem pořád za ním, všude jsme hledali podobný kez, ale žádný jsme neviděli. Prošli jsme asi čtvrt míle, než jsme narazili na další.